Je tu 168 hodin. Srdečně vás vítám. Kdo je skokan eurovoleb a proč zrovna Filip Turek? Lavina ve školách. Přibývají studenti se sebevražednými myšlenkami. Norování lišek. Nutná regulace nebo kruté týrání. Spor i ve vládě. A domovy pro seniory. Domácím mazlíčkům vstup zakázán. Dobrý večer. Volby do Evropského parlamentu jsou za námi. Některé partaje vstřebávají povolební kocovinu, jiné slaví. Skokanem eurovoleb se stal hlavně automobilový závodník Filip Turek. Původně outsider vytáhl koalici přísahy a motoristů sobě na třetí místo. Stačilo mu vsadit na boj proti zákazu spalovacích motorů a na sociální sítě. Právě na těch Turek, kterého už v Bruselu zařadili mezi 11 nejkurioznějších europoslanců, doslova královal. S čím? A komu vzal hlasy a kdo Turkovi pomohl? Téma pro Václava Crhonka a Jakuba Hříbka. Před měsícem si 19-letá studentka gymnázia Andrea vzala život. Za sebou zanechala spoustu otázek. Rodina o jejich těžkých psychických stavech nevěděla. Až teď se dozvídá, že se Andrea snažila najít psychiatra. Marně. A tak dívka zůstala bez pomoci. Odborníci varují, mezi studenty rapidně přibývá těch se sebevražednými myšlenkami. Školy na ně nejsou připravené a tyto krizové situace nemůžou sami zvládnout. S Andrejí maminkou natáčela Eva Korintová. Norování lišek. Metoda, při které lovec pustí psa do nory a ten svádí s liškou boj na život a na smrt. Liška často nebrání jen sebe, ale i svá mláďata. To mohla zastavit novela mysliveckého zákona, ale nestalo se. Podle ministra zemědělství není norování důležité téma. Proti kontroverzní metodě lovu se ale postavili koaliční partneři. Téma pro Davida Sibíně. Upozorňujeme, že reportáž obsahuje záběry přímo z norování. Domovy pro seniory. Lidé, kteří do nich odcházejí, přijdou o svůj dosavadní život. Bohužel zpravidla taky o své zvířecí parťáky, kteří jim dělali společnost dlouhá léta. Valná většina sociálních zařízení totiž člověka s domácím zvířetem nepřijme. Zákon přitom nic takového nenařizuje. Psi a kočky často končí v útulku a seniory trápí jejich ztráta. Podle odborníků by přitom přítomnost domácího kamaráda seniorům v domovech jen pomohla. Tam, kde už dveře psům a kočkám otevřeli, natáčeli Darena Vlková a Jaroslav Roh. No a Piráti získali v eurovolbách jen jedno křeslo. Skoro z toho oněměli. A my vám přejeme krásné léto a na viděnou po něm.